external world, and the custodian has enough on his plate with the chaos in the region. Besides, his main concern is the smooth running of the monastery. Hmm. And the local custodian? His crew has enough provisions. I tried him, but it seems he had some disagreement with Johanka, and now he won't give us anything. Hmm. Ahoy, Endo, ahoy. I can't believe your conscience lets you leave the Scalets locals in such a state. I know. I'm shamed. Tubetyski. But my brothers believe it's all in God's hands now. Even so, conditions here seem to me quite unchristian. You're not the only one. I'd like to learn something from you. I can't sleep again. And what can you do? A bit of everything. Can you now? But to be more precise, do you understand herbs and medicinal plants? It's a roleplay. To be honest, not really. So what am I supposed to do with you? Well, never mind. At least you'll learn something new. Děkuju. Go to the herb garden, take a good look at what's growing there, and then pull up the weeds in the herbaceous beds. Is that clear? Clear. I can get cracking. Not so fast. Have I even told you what I consider a weed? It's dandelions, stinging nettles, and thistles. Those plants have their use, but they've no business growing among the euphrasia and the mentha, or anywhere else in that garden, for that matter. I see. Kopřiva, bodlák. Once you've cleared the garden of weeds, come back. And woe betide you if you pull up anything but weeds. Don't worry, you've never had as good. Ahoj, Robine, dobrou noc. Dobrou noc. Tak jo, tak dneska to bude takový jako... To jsme taky teďka někde jinde. Dneska to bude takový jako... poetický, odpočinkový, chillový. Jak jsem říkal, když jsem přišel do Kingdom Come, tak jsem řekl, že tady budem chillovat. Takže dneska se pokusíme pomáhat lidem. Tak to je bodl, to je světlík. Pampelišku vytrhneme. Tyjo, tak to budeme asi brát dlouho. Bodlák vytrhneme. Kopřivu vytrhneme. Jako to vypadá dlouho, že tady je skoro všechno. Špatně, když to vidíš z dálky. Kopřiva, vem přetížený. Aspoň mu to prodáme, no. Třeba to odkoupí. Když tady nekrademe a nezabijeme pocestný, tak... je přeci jenom peněz málo docela. Světlík, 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 pampeliška. Bodlák. Jako ono to bere víc najednou, tak to vypadá, že to bude rychlý přeci jenom. Jsem se bál, ale asi to bude v pohodě. No, mám pomáhat, no, mě za to něco naučí. Teď jsem byl lovit zvěř v lese, proto aby měli ze skalice co jíst, ty pozůstalí, ty zraněný, protože se o ně nestarají úplně nejlíp. Jsem ve městě, kde vládnou peníze a chamtivost. Už ti chybí tři kolegové.
jakože špatný, jo, v práci. Jakože špatný, nemocný, jo, až takhle, jo. Jsou věci. Jestli je to takhle, teda. Pampeliška. Kopřiva. Tady jsem zapomněl tu třetí, ty. Pampeliška, kopřiva, jo, bodlák, jasně. Pampeliška, kopřiva, bodlák. No, to jde rychle. Quest na 5 minut, no. No, si tady bude mi kambelinkářství, to mi vůbec nevadí. Takže, tahle pampeliška. Já bych řekl, že tohle to není špatný, že už to pomalu máme. Tady je jenom bordel, v tom zbytku. V tom zbytku je jenom bordel. No, přesně tak. Záleží, jak se vyspím. A tady i máta. Jo, takže takhle je to. Tady jsou menší rostlinky. Tady jsou menší rostlinky, proto se to nezdálo na první pohled, jakože tam něco roste jinýho než bordel. A jsem rád, že nekřičím jim, že jsem přetížený už. A taky doufám, že by to za pár grošů odkoupí. Ne, teď je máta, no, tak mám jednu mátu, no. To se stává. Cca v 6 až 7, 8 hodin. Takže začneš mezi 6, 7, 8, jo? Nebo jak to máme chápat přesně, Robine? Večer, jo, takhle večer. Tak to jo. To my pojedeme zrovna ty Euro Truck Simulator. Máme v plánu s chatem. Prostě, kdo se přidá, ten může ETčko si zajet s náma. Cože, co tam píšeš, Titane? Když by se nudili, existovala na Twitchi kategorie artefakt, hru nikdo nehraje, ale nejvíc streamuje vyslající gay. To asi tady ani neříkej. Tady jsou všichni hodně mladí vesměs. Ještě bych dostal od ségry. Víš? Takže bych byl něco proti tady tomu, ale... Dostanu by nedáno od ségry. Čerobin její syn. Doporučuje porno kanál. Pampeliška? Máta, pampeliška a je to, no.
ještě tady ten bordelemu teda. Neboj, máma tu není. Takže jo, tady to vypadá opravdu hezky. Už. Sexuální neukazovačky. Lidičky, lidičky, já jsme se to dostali. Ale vypadá to hezky, já už myslím, že máme hotovo. Ale mám takový tušení, že k tomu patří ještě tady ty dvě kopřivy a to ten záhon. Tak jo, ještě ten bodlák, jasně, já ho viděl, už poznám rostlinky. Hele, takže jo, už ten kvest zmizel, i když tady ještě bodlá. Ale když už tady je jeden, tak prostě si říkám, proč to neudělal pořádně, že? Vyplej záhoň. Jo, ještě pampeliška, už to vidím. Ale nejsem daleko, vůbec nejsem daleko. Budu to hrát asi dlouho. To je taková chillovací hra a jako nějak rašovat postup asi úplně nebudu. Spíš to tady mám jako takovou vsuvku mezi něčím vždycky. Jak říkám, zítra se rozjede Eurotruck Simulator, multiplayer, může se připojit kdokoliv, budeme na Discordu, budeme pařit, budeme jezdit nákladňákama. V sobotu od 13 do 17 typuju, mělo by to takhle být, tak je tady zase s chatem Borderlands 3 minimálně, možná 2. Podle toho je, jak kdo bude mít. Můžeme to udělat půl na půl třeba. Jen do nechci se taky přijít. Zamačkat něco. Minimálně Robin má 2. A ostatní mají asi 3. Ostatní mají asi už 3. Takže rozjedeme nějaký nový postavy. A budeme to asi hrát pravidelně. Já si myslím, že to hotový. Ale jako ty questy tady mizí, že jo? Už jsou hotový. Tak jako možná jsem něco přehlíd, lidičky. Světlík. Ty pampelišky jsou takový nízký, malý. Asi bych to měl zkusit dát to. Odevzdat a co se stane. A i taky není žádný bordel, podle mě. To vypadalo podobně, není to on? Asi ne, nebo jo? Není. Ale postaral jsem se o ten plevel. Did you weed the beds and leave what should be growing there alone? Už si vytrhal všechny plevel a nevyskoumal si, co tam
Rus má ani lístek. Not a leaf wasted. Jednu jsem I'm sebral. Glad to hear it. Jednu jsem sebral. I'm going to check with my own eyes. Take care now. Dobrá, co tam máš dál? So you don't. Well, there were. If only to I jsme had... měli, to jsme měli, to ne, to ne. Thank you. Jsem odklik omylem. A trénink alchymie. Would you teach me more about alchemy? Mandoskopřiv, tak doufám, že z toho něco bude. I'd like to practice the basics. All right, but it'll cost you. 60. Já už jsem se naučil v lese ty základy, teď mi vyšlo. Maybe another time. A to pokračilo zatím asi ne. God be with you. No. Tak se uvidí, tak se uvidí. Jak říkám, zítra je to otevřený a uvidíme, no. Alt F3, jo. Alt F4, myslíš. To vždycky tadyhle nevím, co mám dělat. Teď si někdo poradí s mašinou Alt F4. Člověk udělá boom prás. Tady krác nechci. Tady to asi je v pořádku. Tak jo, vypadá to, že můžu pomoct léčením. Kdybych to ještě prošel radši takhle očima. Bych byl rád, kdyby mě něco naučil. Ani nikde jinde v zahradě, jo, říkal. Já tady nechci vyzobávat. A on tady není. Nikde jinde není než tady. Tak to ty tři svém. No já čtyřku, já to zkusila online. No. Hodině a učilka do konce hodiny se nepřipojila. Online hodině, na výuce víš, se nepřipojila. Alt F4, jste nějak bugnul ten stream. Teprve teď se to splnilo. No už toho bordelu mám moc. Good to see you. Buď pozdráven. Můžu? Asi jo. Aha. Jak jsme na tom... Jsem furt přejedenej, ty. Když by byli nahoře. A tady to vypadá spíš na nějaký... God be with you. I'm helping at the infirmary now, and I came to our... Ah, and how is Johanka? Do you know her well? Yes, I do. Good, good. Does she ever talk about me? I'm mainly here for supplies and to talk about the state of the wounded from Skalitz. They need blankets, food... Well, that's not my problem. Let the infirmarius take care of it. His hands are tied. Until the abbot comes back, he can't get anything. And why should that interest me? Maybe because of Johanka. Hmm. What precisely are you getting at? Something could happen to her too, someday. If any ill befalls my dear Johanka, she won't be left lying on some grubby floor. I'll personally see to it she's taken care of.
Jo, já se na to dívám, jestli je to v pořádku. Já to mám online hned vedle. Jestli se to nezačne škubat nebo něco. Takže jako já ano. A já se dívám na svůj stream při streamování. You're unbelievable. I don't know what you mean, but you should go now. You're beginning to bore me. Farewell. We were talking about the supplies for the wounded. Why are you bothering me with that? Because I'll pay you. For supplies? But of course. That will be... Oh, come off it. You get your supplies from the monastery for free. No one will bat an eyelid if you ask for more. Blankets can get chewed up by mice. Tak jsem si hrál bitradem, aby to bylo fakt hezký. 150. 150. Doufám, že ho to neurazí. What about this? I'd almost shake on that. Almost. Yes, these things happen, certainly. And as long as the monastery needs my protection, they'll have to put up with it. Take care now. Udělal jsem dobrý ten. Dobrou karmu. Ale ta vesnice mi od začátku říká, že se tady to točí okolo peněz. Tak dobře. Jde o životy, budem to hrát na peníze. Já streamuju v HDčku, protože nemám internet na full HDčko, jo. A taky si myslím, že dost lidí se by to nemuselo, nemohlo se na to dívat, no. Protože tam nemám ty nižší rozlišení, jelikož nemám toho partnera. Were you satisfied with my weeding? You said it was finished, but I took a look at it. Is that what you call a finished job? Off you go. I'd better do it myself. Do prči, jsem ty kopřivy viděl dřív, než já jsem tam došel a vytrhal je. I just can't. What will happen to my family? Do you take me for a fool? Zase tady nefunguje to mluvení. Nepoznal, no. Já tam cpu už přes 4 mega, 4 mega i přes 4 mega. Kvůli Borderlands jsem to takhle nastavil vysoko, protože tam, když byl hodně efektu, tak se to, tak se to rozmázlo trošinku. Alright, that's all I need to know. Takže jsem sválně to zvýšil a vypadá to, že to už jako drží, že to v klidu. Že to asi chce. No když se vemeš na 8 mega, tak 720 versus 1080 je 66%. Jakoby z 1080, takže teoreticky by si měl mít bitrate, pokud by si jel osmičku na 1080, tak by si měl mít třeba přes 4 mega na 720. Jo, to je prostě takhle, když to spočteš, tak to by mohlo být takový jako v pohodě. Mám se dostat do kláštera. No, Robine. S tím jsem počítal pro ten tvůj nový počítač, no, ale nebude to skladem a myslím si, že spíš vymyslíme nějaký jiný řešení, aby si mohl hrát a levnější pro rodiče, že je to zbytečný mít dva herní počítače. Přeci jenom počítač máš dobrý ještě,
a jde do něj dát kdykoliv tato ta karta. A bude fungovat, bude šlapat s ním naplno ta karta. Tak jak moc jsem přetížený? Moc ne, něco si s ním a vyhodím. Jo, můžu něco sníst. Protože chleba se kazí rychle. 108. Tak jo, cesty páně. Jasně. No, když máš něco nastaveného blbě, tak ti vlastně buď se to moc rozmázne, anebo ti to začne kostičkovat, ale grafika, tak budeš mít málo frame. U grafiky stačí, když má dostatek přívodu vzduchu a budeš jí mít v klidu ticho. Jo, tam je nejhorší, když ji zavřeš do bedny, která nemá odtah a nemá žádný ventilátor, zase aby tam hnala vzduch. Pak okamžitě ta karta má třeba o 5-7 stupňů víc, ještě víc, jako třeba i o 10, jo. A v tu chvíli ty ventilátory jedou třeba o dalších 20% vejš, což už je nad tou hranicí ticha. Jo, takže já třeba mám tyhle ty odtahy vyřešený a když ta karta jede naplno, tak mám klid a mě doma hučí víc topení, než hučí počítač teďka, když běží na 5 GHz procesor plus grafika, jede, že? Takže tady máme pomsta. Tohle to ne, to je dlouhodobý cíl. No vypadá to, že tady už není jakoby možnost. Že jo, no a tady nemám úplně jako možnost jim dál nějakým způsobem být nápomocný. Při větším zatížení ti počítač začíná hučet, říkáš. Na to se můžem podívat, až budu u tebe. Ale myslím si, že to je asi jako v pohodě. Ty tam máš odtah a vepředu máš dva jako to, takže jako on ti spíš z úplného ticha začne normálně chladit, takže slyšíš jako lehký hučení, ale žádnej běs, si myslím. Ale jako dá se to vyštelovat, můžem to zkusit trošku poladit, jako to není problém. Tady tomu bych chtěl pomoct, no, ale já se do toho kláštera nedostanu. Zkusíme, co se objeví další den. Já bych řekl, že už je odpoledne, že dnešní den byl docela... Přesně tak. Takže jdeme se ubytovat. Jdeme se ubytovat a to musíme jít zpátky... Tady to bylo podle mě. Uvidíme. Přes lešení jsem to zkoušel, tam jsem les, nešlo to. Když jsme přijeli, tak jsem přeci les po tom lešení, že jsem chtěl jít za ten questem a nikam to nevedlo. Tohle je statek, to není hospoda. Yeah. Byl jsem tam, no. Vylez jsem to. Přesně jak píšeš. Vylez jsem to, ale nepřineslo to nějaký velký ovace. Možná, že to bude s nějakým questem později, no. Nějak souviset. Sulázně, nebo co to je? Já jsem odbočil blbě.
vinice, víno. To je fakt chill stream tohleto. Ale hospůdka, jsme tady. Tak se napij z, no, z vědra, doufám, že je plný pro tebe. A já jdu dneska zjistit. Jdu si s ním zahrát přímo. Dáme si hru, včera jsem vyhrál. Zaházíme si. To je moc. Dáme to po 20, ať ne to. St. George, guide my hand. Tyjo, nic moc, ale zkusíme ty šestky, snad přijdou. Házet znovu F. Pojď, jedna šestka. Jo, je tam. Nic jo, ono se to nepočítá jo. Tu šestku jsem si měl vybrat. Tak jsme projebali, možná peníze. Do prčic. Jako já budu věřit těm trojkám, ale... Musím. Si projebeme peníze. Musí padnout aspoň jedna jednička nebo pětka a pak si z toho můžu brát, že? Tak to je špatný, já už musím ukončit kolem, jak bych ho projebal. Dvě čtyřky. Všechny jo. Sákra. Hele, ten chlapec umí. Now you. 1800, jo. Dva, tři. Dva. Čtyři, šest. Čtyřku nemám. Snad přijde, no, asi takhle. Jo, to nejde. Já musím dát na stranu něco, co má smysl. Tak to uděláme asi tak, že dám... Ty krásno. Pětka je tam. Pětka, to se hodí vždycky. To se hodí vždycky. Jedna... Dvojka, no. Potřeba dvojku. Ale, tak tohleto je pohodička. Tohleto je boost pro mě. A ukončit kolo. Aspoň něco. Ale si to nevyhráme. Ahoj, ahoj! We'll see. Do prčic. Tam má. A zatím nic moc. Musím rychle něco nabrat. Got it for you right here. Mu do toho jde, jo? Ne, ne. Jo, nepočítá se mu to, nepočítá se mu to. Jako jistota je tohleto, no. Ale jestli to je něco, co... Já nevím, jestli to padne, no. Hele. Am I invisible? A ukončit. Over here, a beer. Pojď. We'll see. Do prčic, on z toho vytáhl hodně. Pětka. On ji potřeboval, že jo? Do prčic. 900. Já jsem rád, když mám tohle, ty jo.
Jako včera jsem měl posuku a všechno vypadalo to dobře, jo, ale dneska tomu nějak nevěřím, ty. Jako zkusíme dvojky, no. To není špatný, no. Zkusíme dvojky, jestli nepřijdeš to tak. Pojď. Tak můžu dát tu stranu a házet ještě jednu. Pojď. Jo. Mám pětku, takže to kolo neprohraju. Aspoň tohle jsem z toho vytáhl. Hey, where's my ale? I'll have to get my own ale. Ne. No. Your turn. 3800 má. Tak to bych musel mít všechno možný, ty, abych to dostal. To, hele! Něco přišlo. Jo. I tohle to. Aha. Já nemůžu označit tu čtyřku. Protože nemůžu končit bodovou. A nemůžu vzít si všechny. Takže já nemůžu mít čtyřku už. Ale tohle se počítá, takže když udělám takhle, tak se to počítá. 900, ty jo. Manže mi stačí 150, že jo. Vyhrál. Jsem přejedený, jako vždycky. Dobrý večer. Nocleh. Potřeboval bych nocleh. Can I sleep here? Ale nemám na to, abych si koupil nocleh na furt. There's room here. For how long? Na jednu noc. Just the one night. All right. Money up front, though. That's quite a lot. Can we discuss the price? Za mě neodmítne. We agreed. You won't convince me with that. Co tohle? May the Lord watch over you. I'll be back in 2 shakes. Do prčic. Is there somewhere I could sleep here? Aye, there's room here. For how long? Just the one night. Sure, but groschen first. These are harsh times. Není problém. That's quite a lot. Can we discuss the price? Dohneme se na 1,9, no. Je to jasný. Are we agreed? Calm now. Just a little more and we have a deal. Já nechci, ale musím, no. You've got it all to yourself. No one will disturb you. Dobře, tady jsem ještě nespal, tak kde je postel? On the upper floor of the inn. There are steps up to it outside. Dobrá. Your chamber is the one in the middle. Uprostřed, klasika. Takže tady je to stejný jako předtím, prostřed nahoře. Díky, dobrou noc přeju všem. Že zítra bude nějaký super den, že se pohneme. Tak tady všichni stávají. Tohle to je ještě brzo. No, takže jako odpočatost, tu mám dobrou. No. Možná jsem si nemusel kupovat noc, tak ani. A co bych dělal v noci, že jo, jenom čekal. Jo, tohle jsou, no. Tohle jsou ty speedruny, no, jako to člověk čumí, jako co se děje, jako že tam jde třeba využít toho, že jde někam přeskočit, proskočit, jo. To je nádherný to světlo v té hře.
Dobré ráno. To je fakt nádhera. Ďakujem. Ahoj. Ahoj, tak co se bude dít? Tady je jenom tenhle ten quest už, no. Pomohl jsem jim nějakým způsobem snad dobrým. Teď nás čeká další štace. Asi se podíváme a vyřešíme to tady ohledně těch ze Skalice. Aby měli práci, pomůžeme se na práci. Takže vyrážíme na cestu. Yeah. Ženě nevím, kudy jsem přesně jel. Nádherný. Brusné kolo. Já meč nepoužívám, je ostrý. Hospůdka. Odbí šestá. Pekař. Kostelíček nějaký. Atmosférka tady. Si vychutnáme trošku. Protože nás tam nechtějí. Bych čekal, že mají někde hlavní bránu, ale mají tady. Dobré ráno. Aha. Otevřít, můžeme tam. Středověké kostely. Velice chudé. Mě by zajímalo, kdy do kostelů se začaly dávat lavice. Že tady pro ty chudý, že jo. Lopata. Čerstvý hrob. Stínu máte od sesa. Hej. Asi já už si to vypálili, no. Člověče, tady ještě to takhle není. Tady Jan Hus ještě káže, považ si. Jsem se dozvěděl o té hře, naopak. Potkal jsem faráře, který strašně se mu líbí to jeho kázání. Byl to takový rebel, zažil jsem si s ním docela pěkný příběh. Že tady husictví ještě asi nebude, jakoby, rozvinutý, když ještě káže. Až po jeho smrti, ne? Ale to by nám mohl říct Ježa, Devastron. Že ten má dějepis rád a je to znalec, co takhle vždycky říkal. Tak se jen tak podíváme orientačně. Takže bychom měli někudy překročit řeku. Někudy kdykoliv překročit řeku. Tak jelikož máme koníčka, tak to bude snadno. Přesně, pěkný nás to, čekaj, tady jsem to přehnal, asi pofouzdal. Nás to vzdělá, přesně, nám to pomůže oprášit to, co se do nás snažili vtlouct. Ale bacha, tady jsou někde skály, nerad bych je trpil. Ne, dobrý, cesta. Nebo ne? Loviště divočáků, no. Půjdeme někdy zase na lov. Ale
zkusím se pak podívat na to, jestli zde nějak zdokonalit a podel potůčka, jasný, tudy jsem jel. Podel potůčka a za řekou doprava. No, za řekou doprava. Tak je. Jako strašně hezky je tady zpracovaná ta jízda na koni. Ne, už zase. Ne, on si pro mě šáhne. On si pro mě šáhne. Na to nemám. Jak moc. Jo, je to luxusní, je to fakt luxusní. Až za řekou doprava to mělo být, ale já jsem tady předtím měl s kratkou a bylo to úplně v pohodě, tak to uděláme to samý. Za mnou neběží. Tady by to nebylo roleplay, kdybych koníčka navedl do takový šlamastiky. To vypadá líp, tady je cestička. Hop. No, a jako jsme... Já to minule tadyhle jel. No, jsem to malinko přel. Tak se dáme. Jo, vypadá to hezky. Vypadá to fakt božsky. Yeah. No a já už jsme na té cestičce, kudy jsme se vydali. Dobré ráno. Dobré ráno, Vinču. Takovýhle cestičky fakt existují v Čechách, no. Takže jo. To je realita. A hlavně vše, co tady roste, co se kde sbírat, že jo. Všechno. Tady jsme jeli. Je, no jo, tak na chvilku zvolníme. Vidět hrad. Dobré ráno. I kdybych se vydal na Sázavu jen tak to prověřit, jak moc je to realistický. No, teď hraju Kingdom Come místo toho, aby šli do lesa. Co na tom je, no. Tak jo, tudy dolů, tady už to známe trochu. A jsme v novém dočasném domově. Za terkou bych se mohl stavit, když jdu okolo. Pozdravitý, mlinářova terka. Tady je mlín? Jo, tady. Jak se má holka? Mlinář, ale já nechci. On je to podvodník. Už jsem ti zaplatil za ty služby. Nechci si vsadit, protože podmínka je, že budu sázet sám na sebe. Terko. Haló? Haló? Lásko? What?
No, go away. Já možná můžu spát u ní. Ne? Že mám jakoby tady místo, protože jsem tam nemohl. Tak jo. Ahoj, ahoj, Peťo, platí zítřek, to víš, že platí zítřek, určitě. Platí zítřek, vidím to zase nějak třeba pátá, třeba nějak takhle, no. Jestli to vyhovuje. Ty žebříky, takový detail, jo, prostě. Jo, v jiných hrách omcuješ na hraně, ty, než se to chytí a... Tady zmašíš Ečko a máš i animaci, jak se toho chytáš, to samý ty dveře, ty. Fakt jako mysleli na detaily. Tak kde jí mám? Aha, tady je. A ona se mu asi nebude chtít. Okolo sedmí, dobrá, budu s tím počítat okolo sedmí teda. Henry, I'm so glad to see you. Na skalici už jsme to. Fancy doing something again? Nejdu brzo. I'd love to, Henry, but not just now. Come and see me in a couple of days. Brzo. You've got to let a girl catch her breath now and then. Tak jo, tak se měj krásně, holka. Šeďáku. Budem pomoct nebohým měšťanům. Ať se mají líp. Tady je zkratka, že jo, no jasný. Jako bych zase potřeboval do lázní, ale nechci za to dávat desítku, ty jako. 10 zlatých. Co by mě zajímalo, co by bylo, kdyby si vzal tu holku, ale bojím se, že by to ta Tereska neudejchala, tak ti to releplayu. Takže holka nebude. Pardon, jsem sem blítnul. Dobrá. Good to see you. Carrots and apples, picked today to put a smile on your face. Děkuji, ne. Vesničanka. A oni se tady už nahromáždili všichni. Tak to je peřina, já potřebuji Vítka. Vít, ano. Good health to you. Doporučila mi ho. Are you here on account of the water carrying? Yes, I am. My name is Vincent. Nice to meet you. I'll ask a few questions and we'll see. All right? Fine. Ask away. What did you do before this? I worked for my father. Doing what? Who's your father anyway? He was Moimir. Ten by byl dobrý. We had a farm near Scarlet. Really? Ten by mohl fungovat. His farmers came to the tavern a lot, but I never saw you there. I don't go to taverns. What happened with Bailiff? He couldn't get a word out of anybody. I don't know. I didn't talk to him at all. Tak on mil hal. So you're probably here about carrying water, right? Aye. I want to carry one. That's all? Nothing more to add? That's what's needed, ain't it? How are you holding up? Well, I'm alive. But I miss my father. And the farm, too. But Ma says there's no use dwelling on it. Life must go on. Nah, yeah. That's enough for now. Já ne. Good luck to you. Měj se, Honzíku, měj se krásně. Pozdravuj Phoebe.
Vojcek, takže Víťu určitě doporučíme. Tonda? God be with you, good sir. Já se bojím, ale abych... Vlastně já ještě ne to, tak já to zkusím. You hear about the water carrying? I am. Where do I get some pails? Hold your horses. We haven't decided yet who gets the job. I have to ask you a few things first. What for? I can handle the job. But ask away. What trade did you do before? I worked in the mines, at the winch. You've heard of Tonda, ciao, the ciao. Winch, right? Strong as a bull. Ah, the name sounds familiar. You were one of the new miners, weren't you? I was. I came last autumn. The winter was mild enough to work the mines, and I showed everyone I was a hard worker. So did I get the job? We're not finished yet. Well, there's also the option of carrying, shit. Not a chance. I'm not carrying any shit around. And if anyone tries to make me, I'll break his legs. Cucumbers! Lovely cucumbers! Asparagus and prunes! And what if I told you that you get double the pay? Didn't I mention something about breaking legs? You did, but more money? I wouldn't be Tonda the Winch anymore. More like Tonda the Stench. I know everything I need. Nah. So, can I go carry water then? Not yet. I'll tell the bailiff and he'll choose. Well, I hope he chooses me. Otherwise, I might be very angry. To buď klidně. If you think I'm afraid of you, you're mistaken. We'll see. Sure, farewell. Peřina. Good health to you. You're one of the people interested in work. Well, Alex told me that I'm supposed to ask about a job carrying water. That's right. But first, I'll ask you a few questions. You are... Peter. But everyone calls me Rock. There was more than enough Peters in the mines, and not just in the mines, so... At the mines? So you're a miner? That's right. I worked in the East Shaft, and I hope I'll be working there again. Now that I think of it, have you heard anything from their lordships? When will they open the mines again? I have no idea what their lordships plan to do about it. All right. I just thought you might have heard something. Nebudu mu nic slibovat. There's one more option. Carrying shit. What? For the knacker? It's a job. But what would people say? I need money badly, but I couldn't go back to mining after that. But it would be twice the pay. The money would help, true enough. But what about afterwards? I don't want to be carrying shit all my life. Look at it this way. You learn double the money in the same time, or the same money in half the time. That's not bad, is it? Well, you have a point. I could get it over and done with quickly, and... All right, I'll take it. I suppose it won't kill me. Good. I'm sure you won't regret it. That's enough for now. Good luck to you. Já nevím, jestli bych ho měl využívat. Good day to you. What do you need? Potřeboval sám peníze. You're interested in carrying water? I am. It's about time something good came to decent folk. I agree. Now, I'll ask you a few questions. What? But I want the work and I deserve it. Keep your questions for good for nothings.
What makes you so deserving? How did you make a living before this? I was the owner of a mine. Well, I had a lease on it. But in our line of work, it amounts to the same thing. The chief, eh? But have you ever hauled a bucket of ore up a hill? There's no hill in a mine. Just a shaft with a winch. There's also the option of, emptying latrines. Are you trying to insult me? That's no job for a decent Christian. True. That's why it pays double. Double, hey? Well, that's not bad, not bad. But, for a man of my stature, no doubt there are more needy souls. Double. Ja, prachtig. And the bailiff complained he couldn't get a word out of you. I refused to talk to him. Last time I did, he was vulgar, shouted and threatened to whip me. And then he comes and interrogates me. Well, I can't see how that would put you off him. That's enough for now. God be with you. Měj se krásně, Titáne, díky, že jsi zavítal na stream. Díky, že jsi tu byl. Vojcek ještě. Jesus Christ be praised. You hear about the water, Carrion? Aye. I can haul water all day long. So, do you want the job? There's plenty of other folk that will take it if you don't. I do. I want it. What do I have to do? So tell me, what was your trade before? I was a miner. Chow then chow. A farm laborer. Then I was a servant. Then I fled from Skullets and ended up here. Quite the factotum, aren't you? Was none of those jobs good enough for you? I liked them all. But they were always sending me to do something else. Pickman, they'd say. Leave this and go and do that. Pickman? That's your name? Actually, my real name's Vassel. But they call me Pickman. Is that German? No. It's from when I was in the mines. Digging with a pick. That's enough for now. So, we're agreed then? When do I start working? Look, the bailiff is the one who'll decide after I report back to him. So, I might not get the job? I'll be in the shit if I don't. Takže peřina a vít. Peřina a vít, nemusím být hloupý. Abych tohle to rozhodl. Dobře. Good to see you. Co se děje? Já to... to takhle pomůže mu, no. Já doufám, že se sem vrátí, no. On šel asi na oběd. Jste stichli, čete. Jste úplně stichli. Bavili vás ty rozhovory, nebo už jste všichni odešli? Nebo děláte něco do školy? Co? Bylo to zajímavý, no. Jako Vojtěk a Peřina, no. I could stop by and see her again. Nasyceno, sníme něco, co jsem jen tak nes... Ježišmarja, vám, že to všechno zkažem. Zaječí mas, zkažený. Teprve tady.
God be with you. I know everything I need to know to pick the carriers. Splendid. I'll be glad to get this damn business off my back. So how have you decided? So, how do we do this? Do I just give you their names, or should I send for them? Just tell me their names and whether they should carry water or something else. Don't worry, I'll send for them. Vincent, Moimir's son. Vincent? Never heard of him. What do you think he should do? To carry water. So we have one person to carry water. Who's next? Peter, better known as Rock. Peter? Rock? Didn't he get into a fight and injure his arm? Well, what should he do? Carrying shit. Good. One person for this job. Next. Pojďte, pomozte. Tondarumpa, Vojce Kutná. Tonda je na hovno, že jo? Kroj. Cornelius. Ah, Cornelius. I had him here once looking for a job. Where do you want to put him? I'd like to see him with buckets of shit. Carrying shit. Good. One person for this job. Next. Tondarumpa byl na hovno, že jo? Nebo ne? Kurva, sex. Kutna byl ten, co je divnej. Tondarumpa byl ten, co mi vyhražoval. Že jo? Antonia. What? A woman? Yeah, is that a problem? You never said it had to be only men. I didn't, but I kind of assumed it would be clear. It's a long walk with a heavy load, man's work. I wouldn't beg the neighbors, but I'm with Jesus this. I'm from Scalets. Well, vegetables, fresh vegetables. Look, smell, aren't they lovely? It'll have to be someone else then. Tundarumpal mit Kutna. Vasi. Goes by the moniker of Pikmin. Pikmin? I hope he doesn't have a history of pickpocketing. No, no. They call him Pikmin because he worked in the silver mines, and he was very keen with the pick. So much so, he managed to chop off two of his fingers. Well, he can't do too much damage with a bucket, I suppose. Where do you want to put him? To carry water. So we have one person to carry water. Who's next? Tonda. They call him the Winch. The Winch? Not to be good with a bucket anyway. What's he going to do? Or maybe someone else. Jesus, I can see this ain't going to be easy. Tonda. They call him the Winch. The Winch? Not to be good with a bucket anyway. What's he going to do? Carrying shit. Can't be done. We've already got enough people for that. Now what? If that's how it is, we'd better pick someone else. And who would that be? Antonia. What? A woman? Yeah, is that a problem? No. You never said it had to be only men.
I didn't, but I kind of assumed it would be clear. It's a long walk with a heavy load, man's work. I wouldn't beg you, David. She can handle the job. Have no fear. Let's hope so. You'll have to answer to me if she can't. Where do we put her, then? To carry water. So we have one person to carry water. Who's next? That's it. Good. All decided. Now about the cook's job. Good luck to you. To mnie za to. To mnie za to. Fred, just this morning. Fred! God be with you. I want to ask something else. So you're probably here about carrying water, right? Aye. I want to carry water. That's all? You've nothing more to add? That's what's needed, ain't it? Fred Beach, just this morning. That's Fred. Enough for now. Farewell. Teď potřebuji najít toho bohatýho a zkusit ho stáhnout, protože je to zmetek. Protože je to zmetek, který mu jde o prachy, tady je. I want to ask you something. There's also the option of emptying latrines. Are you trying to insult me? True. Double? What would you give me if I put in a good word for you? So that's how it is it? An honest person can't get a job. Only one who'll stoop to bribing. Come now. I just want to help. But I'll have my job cut out persuading the bailiff to take you. All right. I don't have anything. But I know the armorer in Sassau. And he'll give you a good price if I have a word with him. Cheap armor might come in handy, all right? Done. Done. As soon as I get the job, come and see me and I'll tell you all about it. That's enough for now. Take care now. Dobrá, tak máte práci. Ještě jsem z toho vydělal něco na člověku, který si té práce tolik nevaží. Sežen léky. No dobře, seženem léky. A písař byl tady. Pozdrav pánbů. Tady jsou šaty. Písař byl tady. God be with you. A to bude chtít se podívat, co v tom questu stojí. Nosič vody. A je můžu někam zase pozvat. Toto nebudeme teda. Já to zjistím, jak se to dělá, ale teďka ne, no, hned. Zastav se za Terezou. Jdeme na rande. Ahoj, šedáku. Pardon, jedu na rande, pospíchám.
Jinak lidi, jestli tu někdo je, tak vás zdravím. Já jsem Véčko, vyslám pravidelně každý den. Pátky a soboty jsou delší, zítra můžete dorazit, bude stream s chatem, budeme hrát ETčko, Euro Truck Simulator. Koželuch jsem vedle. A v sobotu odpoledne od 13, možná fous dřív, tak bude zase Borderlands 3 určitě. Takže zase můžete se připojit, přijít na náš Discord. Dám vám k tomu, když tak, odkaz, ale teďka... Hey, lad! Já ho přidám do svůj kanál. Teď není tady, no. You look like something the cat did. To jsem měl umejt. Don't you want to do something together again? I can't now. Come back in the evening, will you? How about now? Fancy a walk to the town? I can't now. Come back in the evening, will you? Večer. Mám se stavit večer. Prohlej ratejskou smolnou knihu, jestli nejde zmínku Lubošovi. No, ale to musím nejdřív sehnat ty léky, že? Takže já se skočím do lázní. Abych byl na večer vyšperkovaný, umytej. Bude mě to stát dost prachu, ale co bych pro tresku neudělal. Na rande, že jo, tak če chodí vždycky nějak rozumně, no. Že se tak zlí to není finančně. Dobrý den. Mother of God, you look like you've been assaulted. Tak ne? Goodbye. Good afternoon. Jo, oni mají lektvary. Tak to jo. Takže jdem do lázní. And what is it you'd like? Dát si koupel, vyprat šaty, vylečit zranění, ošetřit, vykoupat a očistit šatstvo. Zaplatit si holku, nechat se ostříhat, nechat se oholit. Dát si koupel. Get myself fixed up a bit. Have a bath and get my clothes washed. That can be arranged, but you'll pay in advance. I know Alex is I'm not giving you that much. And how much are you willing to pay? Satisfied? You won't convince me with that. I'd like to order something here. Uh-huh. And what do you want? Už to nešlo, eh? Proper bath. And my clothes need washing. But of course. Money first, though. I'm not giving you that much. And how much are you willing to pay? What do you say to this? Well now, a little more and we'll shake on it. You won't regret spending the money, I guarantee it. Goodbye. Hotovo. Mám rozbitý boty a rozbitou tu, ale už nejsem špindíra. Ale kůň umí couvat. Kůň se zpátečkou. Tak jo, počkáme si na večer. Nebudem to nějak prodlouhovat, to bude za chvilku. Nasycenost, odpočatost v klidu, nasytíme se na večeři nejspíš.
Eu, sério. Tô com gelo hoje, não sei. Doufám, že už to bere jako, že večer. Greetings, Henry. How about now? Fancy a walk to the town? That sounds wonderful. Everyone says the Broken Wheel Tavern is the fun place to be in the evening. I want you to take me there. Have you ever been to a tavern? Me and my father used to stop at the tavern in the glade when he was taking the flower into town, but he never wanted to take me inside. What do you think, Hal? Shall we go? And just where might that be? Just above the upper gate, a little before you reach Ratai. Mm-hmm. Well, I don't see why not. But you'll have to try some ale while you're there. I will, I promise. Let's be going then. Jo, kapslokem s pomalým chůzi. Go to taverns a lot, do you? Sometimes. If I want a proper meal, I have to. Jo, a mačka. You wouldn't want to eat the stuff I cook. That's true. I haven't forgotten that bet you made back in Scallops that time. Don't talk about those oat cakes. Fritz's belly heaves at the very mention, even now. And that's where you go to woo wenches, is it? Naturally. The taverns and baths are where the best ones gather. You lout. I need to take it the wrong way. I'm not taking it any way at all. It's all right. I'm only joking. I don't go picking up women in taverns. I prefer a different sort. What sort might that be? All mouth and green eyes. You're such a... To je ona, že? Wow. So, here we are. Should we order something? Yes, definitely. You pick now. Service. Ah, a pair of lovebirds. What would you like to order? Is it all right? It's excellent. This ale, there's no better in the province. You know what? What? What are you doing? Oh, no. Oh. But really? Yes. Oh, come on, be brave. No, I've never... Hand on my hip. I don't even know how. And off we go. But really, I don't know how. You're doing just fine. All right. No, it's... All right. It's fine. Hezký. Not so bad. You wore me out. And you said you couldn't dance. How about a dance with a real man? How about you leave me alone and bother someone else? No purchase, baby boy. Oh, come on. It's a crime to waste a body like that on a scrawny boy like him. You got tits like a cow in calf. Ah, that's it. I like a woman to fight before I fuck her. You'll pay for that, boy. Fuck! Well done! Yeah! Way off! Kunda! Že nám ty bude chápat. Hej.
Dobrý, to mám. Dobrý, zvládl jsem to. Does it hurt? You should worry about the other fella. I'm fine. Ow! Of course you are. That's why you wince every time I touch you. You saw him off, though. He wasn't feeling so playful after you'd finished with him. That tickles. Baby. Pěkný románek, pěkný románek. So, you'll probably be fine. But try to give your hands some rest. Don't go lifting anything too heavy. Thank you. Can I take you home? You never give up. Are you sure you don't need a bit more rest? I can find my own way home. I'll manage those few extra steps. Come on then, hero. Bloody hell. A scéna, další. No jo. Hezký. I'll give you this. Nights out with you might be painful, but they're never boring. I do my best. Pak nádherná. But you should go in before Peshek starts fretting. Wow. Ratajský turnaj. Nic nebude z ratajský turnaj. Ratajský turnaj není pro mě. Předáku, pojď. Měli jsme fajn hezký večer. Ta noc je hezká. No, čete, jestli tu někdo jste, tak já si myslím, že tady pomaloučku dneska můžeme končit. Je 9:30, dneska jsme to protáhli. Začíná nám pršet, jo. Já bych měl asi spát stylově, no. Bych si měl zajet do hostince, že jo. Tady. Jenže za to dává zase ty prachy, ty. Já jich pak nemám moc. Nechci ty lidi využívat úplně. Můžu mít louči na koni? Můžu. Tady v tom městě je zákaz chodit bez osvětlení. Nejspíš to bude platit i na koně. Když ne, všichni to dodržou. Já bych měl. Tak kluci, pomalu projedu jenom. Tady na to šlápnu.
potřebuji získat víc peněz a koupit si tady tyhle lejné clech. Nebo já nevím, jestli potom nebudu spát u Terezy, no. Jako ta možnost tady asi je, no. Greetings. What do you need? Pěkná. Good luck then. Nasycenost. Já zase nejsem nasycený. Jo, ještě musím smlouvat. Košík, smlouvat o ceně. I'd like to discuss the price. All right, so. Since it's you. Well now, a little more and we'll shake on it. Satisfied? Well now, a little more and we'll shake on it. That's a sum I can live with. Good day to you. Have you got a bed for the... Aye. For how long? Just the one. All right. My... It's quite a lot. Since it's you. Well now, a little more and we'll shake on it. You'll like it here. Like sleeping on a cloud it is. Farewell. Postel už víme kde, spali jsme tady včera. Tak jo. Stává trošku časně. Z 70% kvalita lůžka, teď jsem na tom fakt dobře s odpočatostí. No. Tím se s vámi dneska loučím.